Dobré odpoledne, dámy a pánové, v této příjemné galerii v Mavostovicích, kde jsem ráda, že opět se mohu setkat s místními, zejména místními obyvateli, s kterými jsem měla velmi příjemný dojem ze své poslední vernisáže. A jsem ráda, že vás můžu přivítat tentokrát na výstavě členů Sdružení výtvarníků Moravskoslezského regionu. Toto sdružení vzniklo v roce 90, v období, kdy se vznikaly nové struktury a zejména výtvarníci, kteří zažili v minulosti problémy s povolováním výstav a vůbec s tím, že je někdo neustále hodnotil a rozhodoval, co je a není umělecké, tak se rozhodli, že budou vytvářet sdružení, která budou naprosto opačná, to znamená dobrovolná a za uměleckou hodnotu svého díla si bude opět každý autor sám. Toto naše sdružení mělo různý počet členů. V počátku se sdružovali výtvarníci v Brně dohromady, nakonec se rozpadlo na několik skupin. Takže naše sdružení má asi 50 lidí dneska, kteří jsou evidováni. Nicméně na výstavě se vždycky hlásí ten, kdo zrovna chce vystavovat, kdo má chuť a kdo má nachystané obrazy. Na dnešní výstavě vystavuji několik umělců. Nejsou tam všichni, které jsem uvedla do seznamu nakonec, protože někteří z důvodu zdravotních se mi nepodařilo přijet. Takže bych si dovolila vám stručně jenom říct, kdo tady dneska všechno vystavuje. A vzala bych to v pořadě, protože galeristé vtipně umístili obraz vždycky, takže každý autor má svoje místečko. Takže můžeme začít například od paní Karly Hajkové, která je naší nestorkou. Je to paní, která bude přítomna. Dlouhodobě už s námi vystavuje, hodně ráda maluje květiny. A vystavuje zde i moře, je to tam, jsou to ty obrázky vlevo od dveří. Nejčastěji teda jsem od ní viděla na výstavách různé květiny, ale potom přišla i na krajiny a dneska tady má pěkné záběry od moře. Další potom jsou moje dva obrázky, já jsem tady vystavovala Vysočinu nedávno, takže jsem se rozhodla, že zase předvedu něco jiného, takže tady mám květiny a potom dva obrázky hodně takové realistické z Rakouska, protože lidi, kteří to znají, aby skutečně věřili, že ten kostel stojí, tak je to poměrně realistické obrazy. Tak, jinak další vystavující, který pokračuje dál, jsou obrazy pana inženýra Merty, což je člen našeho výboru. Má zde krásný obrázek místní, což mě příjemně překvapil, že teda stihl udělat obrázek Malhostovic a pohlavné zátiší s ovocem. Další vystavující je pan inženýr Ivan Kulhajim, který zde má malé obrázky. Je to malíř, který je známý na především obrázky z Vysočiny. Věnuje se zobrazování těch starých chalup a těch starých takových nálad typických pro Vysočinu z rybníky. Myslím, že to umí vystihnout to všechno, co na té Vysočině je to nejpůvabnější, to jsou ty staré chalupy. Další vystavující je potom pan Libor Kšica, který vystavuje takové zajímavé obrazy, protože pro každý obraz vybral trošku jiný styl malby, podle toho, co tím chtěl vyjádřit. Jsou to všechno olejomalby, většinou ta olejomalby, potom ten velký obraz, který dělám kombinovanou technikou, že tam používá i jiné materiály, než jenom barvu. Tak, potom je tady paní Procházková, která je taky přítomná zde. Je absolventkou výtvarného oboru Pedagogické fakulty v Bratislavě a odchovala už celou řadu dalších mladých umělců, kteří i zde už někteří vystavovali. Jsem tady poslední byla na vernisáži, tak zrovna zde byla výtvarnice, jak jsme se domluvili, kterou někdy paní Procházková vyučovala. Takže je to už zkušená výtvarnice, která tady dlouhodobě vystavuje. Tady vystavuje takové abstrakce, které připomínají pohled do krajiny, modro-bílé převážně. A dále zde má zajímavé textilní koláže, protože se hodně věnuje textilní výtvarné tvorbě. Z dalších vystavujících je to potom paní Pavlína Filušová-Hadjerková, s předovatá myslím není přítomná, protože to má daleko. Také zde vystavuje oleje, zátiší a tvorbu z přímořských oblastí. Tak, já o tom nebudu příliš dlouho hovořit.
Nechám vás, abyste si výstavu prohlédli a doufám, že tedy aspoň jeden obrázek vás zaujme. Vždycky říkám, že pokud aspoň jeden obrázek je vás zanechá nějaký dojem, tak ta výstava je úspěšná. Takže doufám, že výstava bude úspěšná. Děkuji vám za pozornost. Thank you.